Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na tu malou EDC svítilnu od společnosti PowerTech. Jdeme na to. Osobně už několik let používám tu E2, taky od PowerTechu. Je menší, levnější, ale taky toho dokáže mnohem míň, což o téhle svítilně se určitě nedá říct. Jmenuje se EDC Cadet, což už nám tak nějak říká, k čemu vlastně by měla být nejvíc používána. Je to k tomu každodennímu nošení, takže vždycky můžu mít v kapse. Tomu samozřejmě prospívají i ty rozměry, i ta hmotnost, na co se za chvíličku podíváme. Hlavním parametrem a takovým asi nejdůležitějším, co tady vlastně si často zmiňujeme, je pochopitelně cena. Cena téhle svítilny je nějakých 1790 korun v ten konkrétní moment. Je to hodně nebo je to málo? Osobně si myslím, že to není vůbec tolik, protože dokáže nabídnout spoustu funkcí a spoustu parametrů, které se nám, věřím, budou opravdu líbit. Celková délka je 8,5 cm, šířka potom 2,3 cm a 2,6 cm a má 60 gramů bez baterie. Baterii dostaneme k tomu, jedná se o CR123A, takovou tu standardní, nicméně v tomto případě ji můžeme dobíjet, což je samozřejmě super, jelikož my si ji můžeme nechat klidně v té svítilně a tady pomocí tohohle z toho bezkontaktního, nebo jak se tomu říká, zkrátka magnetického dobíjení, kdy já vlastně vezmu ten protikus, ten mi to takhle cvakne, hnedka se začne dobíjet a zároveň mi to tlačítko problikává modře nebo červeně podle toho, jak moc je to nabitý, tak já se to úplně v pohodě můžu sám nabít, což je úplně super. Dalo by se tedy říct, že s těma kompaktníma rozměrama, s tou nízkou hmotností a samozřejmě i s tou svítivostí, což je 1200 lumenů, to není vůbec málo, je to taková ideální EDC svítilna. Ale my tady máme nahoře ještě ten klip. A ten klip je za mě naprosto parádní. Jasně, můžeme ho znát od jiných svítilen, ale tady to vlastně slouží tak, že my si to tak můžeme nasadit úplně v pohodě a používat třeba jako čelovku nebo jako něco jiného. Klidně si to můžeme dát na nějaký klip, někam to zavěsit a bude to tam držet. Což je za mě super, je to takovýhle oboustranný klip, z jedné strany tedy, abych to mohl nosit v kapse, z druhé strany, abych to mohl připnout třeba na tu kšiltovku nebo něco podobného. Pojďme si projít tu svítilnu část po části, ať se dozvíme nějaké informace. Nahoře máme reflektor s tou ochrannou hradbou, s takovou tou korunkou. Ta je tam kvůli tomu, že to můžeme samozřejmě použít i jako kubotán, na někoho s tím vytrestat, když nás bude zlobit, ale je to pochopitelně i, aby to chránilo ten reflektor. Když to někam postavíte, bude to svítit, tak uvidíte, že jste to nechali svítit. Dál potom máme tu reflektorovou část, jak jsem říkal, 2,6 cm. Máme tady to dobíjení a máme tady ten klip. Následně na druhé straně máme tlačítko, kterým si budeme volit možnosti toho svícení, k tomu se za chvíličku dostaneme. Potom je tady zúžená ta část, za kterou to vlastně budeme držet. A na konci máme potom druhou korunku s hlavním palcovým tlačítkem, který funguje jak na momentální stisknutí, tak i na promáčknutí. Takže ať už si potřebujete posvítit jenom chvilku, anebo samozřejmě to nechat dlouho zapnutý, tak vám to tlačítko poslouží. Ta korunka to potom chrání, aby se to vlastně nezaplo, že to máte někde v kapse, v batohu nebo s tím někde fungujete. A tady potom máme průvlek, takový dva otvory, kterými můžeme prolíst takový poutko, který k tomu dostaneme. Dostaneme k tomu vlastně poutko, náhradní těsnění, zároveň i potom ten dobíjecí kabel a podobné věci. Co by nás na té svítilně mělo zajímat dál? Máme tady hliník, který je tak nějak asi standardem, protože potřebujeme, aby to bylo odolný a zároveň lehký, takže je tady eloxovaný hliník a má to IPX7, což nám vlastně nabízí dost velkou odolnost. Pádovka tam je ze 2 metrů, takže úplně v pohodě, když to spadne, nemusím se o to bát. A ponory tam potom 1,5 metru, takže jakýkoliv déšť ta svítilna je schopná zvládnout. To jsou za mě parametry, které, jak už jsem říkal a opakuju se, vím to, tak z toho dělají skvělou EDC svítilnu. No a jelikož jsme si probrali už všechny ty základní parametry, pojďme se teďka podívat na to, jak ta svítilna dokáže svítit, protože to je za mě samozřejmě velice důležitý parametr. Máme tady celkem 6 světelných režimů, což si myslím, že je super. Základní režim je úplně taková malá bludička, která svítí žádná celá 4 lumenu. A na těch žádná celá 4 lumenu to dokáže svítit 4,5 dne, což je opravdu samozřejmě velký záběr toho svícení. Myslím si, že to je super. Když to pak přepnu, mám tady další možnost, což je 19 lumenů, tam na to vydrží asi 10 hodin. Následně tady mám potom 140 lumenů, takový medium, tam je to nějakých zhruba 3,5 hodiny. Potom mám high 600 lumenů, 45 minut a úplně turbo, což je 1200 lumenů na nějakých 40 minut. Následně potom ještě samozřejmě je tam i stroboskop, který je
tak i těch 1200 lumenů a ten vydrží zhruba 60 minut. Jak jste mohli vidět, tak když jsem se snažil to promáčknout vlastně na to turbo, doufám, že jste to viděli, tak to turbo se snížilo. To znamená, že když ta svítilna ví, že nemá 100% nabití nebo 80% nabití aspoň, tak vás na to turbo nepustí. Jelikož samozřejmě potom byste to hrozně rychle vybili a přišli byste třeba o ty low nebo medium možnosti a to by bylo velice nepříjemné. Takže je super, že ta svítilna dokáže sama o tom přemýšlet, ale co je taky super, tak pochopitelně i paměť, kterou tady zkrátka čekáme, jelikož v okamžiku, kdy si to zapneme a nastavíme, tak nám se to vždycky zapne tam, kde jsme to naposledy vypli. Takže si to můžeme nastavit třeba na ten stroboskop a v okamžiku, kdy pak budu chtít, tak si to můžu vlastně jenom přísvitem anebo tím stálým rozsvícením takhle hezky kliknout. No a pochopitelně, když budu chtít rovnou stroboskop a nebudu to mít předvolený, tak mi stačí podržet tohle horní tlačítko a mám vlastně rovnou stroboskop takhle na to momentální sepnutí. Ještě bychom si mohli prozradit, že maximální dosvit je 240 metrů na to turbo. Takže co ta svítilna vlastně je, co představuje? Je to opravdu tak ideální EDC, jak nám tady PowerTech říká? Říká, že to je jediná svítilna, kterou sebou musíme nebo bychom měli nosit. Za mě, co se týče těch hlavních parametrů, takže hmotnost, rozměry, tloušťka, možnosti těch režimů, ale i to IPXO a to dobíjení především mi dává dost komplexní objem dat, dost komplexní objem parametrů, abych si řekl, jo, tohle je svítilna, kterou chci kapse nosit a dost přemýšlím, že ji vyměním za tu E2, kterou nosím, která je sice, dejme tomu, asi 4x levnější, ale pochopitelně taky zdaleka nenabízí takový funkce jako ten EDC Cadet od společnosti PowerTech. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost, to bude pro dnešek všechno, kdyby vás produkt zaujal, jako vždycky nahoře v fíčku máte třeba nějaký další video a odkaz přímo na ten produkt, stejně tak jako dole v popisku tohoto videa. Já vám moc děkuji za vaši pozornost, mějte se krásně, hezký zbytek dne a někdy příště. Ahoj.